Také máte panický strach z laskavého humoru? A nebo vás více děsí skřípání starých dveří uprostřed tmavé studené noci v osamělém domě? Chtěli byste umřít na kost v krku? A nebo na předávkování koledami? V kině CS vyvažujeme zimní romantiku drsnou realitou. Nechci, rozumíš, protože nechci. Kde vám jiní přinášejí tanec mezi sněhovými vločkami, my vám nabízíme i nemilosrdnou smrt zmrznutím. Prožijte s námi zimu, při které zažijete chvíle krásné, ale i vzrušující a napínavé. Je jedno, zda budete mít mrazení v zádech od zimy anebo od strachu. Naše příběhy se vám dostanou pod kůži. Tichá noc už nebude jen tichá. Určitě ne v prosinci v kině CS.